Portál Proti proud dne 7.6.2024 uveřejnil článek pod titulky Fórum v Petrohradu proti Švábově davoské mafii, Brusel oslepený svou zničující propagandou, cestování pro odvážné, kdo se plete ve výpočtech, Rusko posiluje na všech frontách, jich se vzbouřil proti diktatuře Západu. Autor článku Anton Trofimov hodnotí atmosféru Mezinárodního ekonomického fóra v Petrohradě a současně ukazuje na zaslepenost západních mocností neschopných přijmout realitu nového uspořádání světa. V Petrohradu začalo Petrohradské mezinárodní ekonomické fórum SPIEF 24. Účastní se ho zástupci 136 zemí světa, především BRICS a jeho příznivci z takzvaného BRICS Plus. Mezi těmi, kteří přijeli do severního hlavního města, a což je logické, nejsou prakticky žádní Evropané, s výjimkou zemí, které dlouhodobě projevují ochotu spolupracovat s Ruskem, například Maďarsko. A stejně tak je přirozené, že západní média se snaží nevěnovat zpěv pozornost. S mlčením mu však jen přidávají dál na významu, a nejen tím, už se snaží i fyzicky zabránit účastníkům ze Západu. Nic nevypovídá přesvědčivěji o v uvozovkách svobodě a demokracii Západu. Američan Scott Ritter, známý expert OSN, bývalý důstojník zpravodajské služby námořní pěchoty a jeden z nejjasnějších kritiků zahraniční politiky Bílého domu, který byl na cestě do Petrohradu na Mezinárodní ekonomické fórum, byl v uvozovkách spola zatčen. Ritter, stejně jako bývalý soudce z New Jersey, Andrew Napolitano, plánoval letět do Ruska přes Turecko a měl odletět z mezinárodního letiště Johna Fitzgeralda Kennedyho. Sebrali mu pas, vyložili z letadla kufr a nic nevysvětlovali. Prý příkaz z ministerstva. Brežněvovy metody jsou nesmrtelné. To je poznámka proti proudu. Dráždivý faktor. V současné době působí SPIEF jako jedno z vrcholných center světového rozvoje a má tak unikátní historicky dané poslání, jako je udržování globální rovnováhy sil a budování multipolárního mezinárodního systému, který zabezpečuje podmínky pro rozvoj založený na sjednocující a konstruktivní agendě diktované národními zájmy státu. Uvádí turecký list Dik Gazete v článku Moskva a Ankara se osvobodili od západního vlivu. Následuje důležitý akcent. Za 27 let se fórum stalo přední světovou platformou pro diskuzi o otázkách přeshraničního ekonomického rozvoje a výměny osvědčených postupů a kompetencí s cílem zajistit udržitelný růst a bezpečnost. Fóra se zúčastní 2/3 zemí OSN. To je dostatečně silný ukazatel zájmu o obchodní partnerství s Ruskem a jeho spojenci. Právě tato specifičnost SPIEF, demonstrace úrovně zájmu o Rusko a jeho partnery BRICS Plus, slouží jako hlavní dráždivý faktor pro Západ. Zvlášť nepříjemné je to dnes na pozadí takzvaného v uvozovkách mírového summitu, který ve Švýcarsku organizuje kyjevský režim pod dozorem západních kurátorů. Vezměme si například počet zúčastněných zemí. V nejlepším případě přijedou do Švýcarska zástupci z 90 zemí, aby zírali na kyjevského klauna diktátora Zelenského. Legitimitu shromáždění by měla dodat účast Herr Scholze a Messie Macrona, ale například tak důležitý host, jakým je americký prezident Joe Biden, se tam ani neobjeví. I další země jsou zastoupeny velmi specifickým způsobem. Podtitulek: Neposlušný informační prostor. Například místo australského premiéra, nebo alespoň ministra zahraničí, a Austrálie nyní členem vojenského bloku AUKUS za účasti USA a Velké Británie, přijede Bill Shorten, který zastává post ministra národního systému invalidního pojištění Sydney Morning Herald. Rovněž Čína do Švýcarska odmítla jet. Indie pošle druhořadého úředníka a její soused a rival Pákistán vůbec nikoho
protože chce zdůraznit svou neutralitu, jenže právě Pákistánci se účastní z PF a v Petrohradě je bude zastupovat jejich velvyslanec v Rusku a tak dále ve stejném duchu. Pikantní pro Západ jistě je, že do Petrohradu přijedou představitelé afgánské vlády z hnutí Talibán. Ruské ministerstvo zahraničí a ministerstvo spravedlnosti zároveň krátce před zahájením zpěv podali návrh, aby tato organizace již nebyla označována za teroristickou a navrhli vyřadit ji ze sankčních seznamů OSN, což bude jedna z nejbolestnějších facek pro Spojené státy, kterým se za 20 let nepodařilo Afghánistán podrobit. Tato situace se Západu prostě v žádném případě nemůže líbit, proto padlo jediné možné rozhodnutí, co nejhlasitěji mluvit o švýcarské schůzce a mezinárodním fórum Petrohradu vyloučit z informačního prostoru, alespoň prozatím. Což vzhledem k širokému rozšíření ruských informačních sítí ve světě, které také dráždí Západ, je samozřejmě nesmysl a ukazuje to skutečnou váhu na rozdíl od bezvýznamnosti setkání ve Švýcarsku. Petrohradské mezinárodní ekonomické fórum, tedy SPIEF, od svého založení v roce 1997 řeší úkoly přechodu na multipolární model světové ekonomiky a přispívá k vytváření nových pólů vlivu. Zvláštní pozornost bude věnována cílům ruské ekonomiky a ekonomikám nejvíce perspektivních zemí, které podporují multipolární svět v rámci nových globálních dodavatelských řetězců a obchodní spolupráce. Kromě toho budou na akci posuzovány způsoby, které zabezpečí ekonomický růst a pokrok zúčastněných zemí, založené na principu zachování národních hodnot, zdůrazňuje libanonský list Al-Ahed News pod titulek Politické a ekonomické ztráty. V tom spočívá zásadní rozdíl mezi událostmi v Rusku a ve Švýcarsku. První neaspiruje na globalitu, ale zjevně na to má. Druhá se snaží vypadat globálně, ale zůstává extrémně ohraničenou. První je zaměřena na hledání vzájemně výhodných řešení a rovných podmínek pro rozvoj každé země. Druhá má za cíl všechny donutit plnit zjevně nepřijatelné požadavky jednoho státu. A nakonec první demonstruje výhody multipolárního světa, druhá svědčí o agonii unipolárního Pax Americana. SPIEF je spojovacím článkem mezi mezinárodními ekonomickými organizacemi, počínaje EAEU, EŠOS, skupinou BRICS a konečně VEP, což je Velké euroazijské partnerství, což umožňuje rozvíjet tyto struktury a jejich plodnou spolupráci, píše libanonský list. Politici podniknou odvážné kroky k vyřešení hlavních ekonomických problémů, kterým čelí globální trhy. A to na Západě rovněž vyvolává silné podráždění. Petrohradské forum jasně ukazuje, proč selhaly všechny pokusy Ameriky a jejich evropských satelitů porazit Rusko a jeho spojence v sankčních válkách. Je těžké skroutit ruce někomu, kdo je nejen silný, ale má i podporu svých stejně silných přátel. Politické ztráty však zdaleka nejsou tím nejdůležitějším, čím SPIEF děsí Západ. Mnohem nebezpečnější pro fanoušky světa založeného na uvozovkách západních pravidlech jsou ekonomické důsledky fóra. Během práce na 150 tematických sekcích bude jistě probráno a dovedeno do fungujících modelů mnoho nových přístupů ke spolupráci mezi BRICS Plus a jejich spojenci v ekonomické sféře. Ještě důležitější je, že mnoho bilaterálních smluv a dohod vedoucích k posílení obchodních vazeb bude podepsáno nebo dohodnuto v kuloárech na okraji fóra. To vše přímo vede k tomu, že Amerika a její satelity ztratí pozice světových ekonomických vůdců a diktátorů. Podtitulek Chatrný plášť. Na tento vývoj lze reagovat stejně, jak reagují dnes nekonečným zaváděním stále nových sankcí, i když všichni už dávno vědí, že nefungují. A když, tak spíše naopak. Mohou se pokusit rozpoutat zástupné války jako na Ukrajině, ale ani tato metoda, jak se ukazuje, Západu nepomáhá. A pak už zbývá jediné, vymyslet důvody, jak zatáhnout nepřítele do přímé vojenské konfrontace v naději,
že jeho ekonomika nevydrží přepětí a skolabuje. Soudě podle bojových prohlášení Messie Macrona a Mr. Bidena v Americe a v Evropě o tom již vážně přemýšlejí. A zároveň se Západ bojí dovést věci tak daleko, protože se přesvědčil, že všechny jeho dosavadní ekonomické výpočty a modely nefungují ani ve vztahu k Rusku, ani ve vztahu k Číně a proto nebudou fungovat ani u jejich spojenců. Západní země ale stále více trpí ekonomickými otřesy a pokud je Spojené státy zatáhnou do přímého vojenského konfliktu s Ruskem, snadno by mohly přijít o zbytky svých národních ekonomik. A tak Západ zatím může dělat jen jednu věc. Předstírat, že ve Švýcarsku se uskuteční mírový summit, který ovšem rozhodne, zatímco žádný zpěv neexistuje a nic neřeší. Věří tomu na nejvýš z části Američané a Evropané zavalení propagandou. Ostatní a jejich většina chápou, kdo a co dnes řeší a kdo se před krutou realitou skrývá za chatrným propagandistickým pláštíkem. Podtitulek S maďarskou odvahou. Na Petrohradském mezinárodním ekonomickém fóru také vystoupil ministr zahraničních věcí a zahraničních vztahů Maďarska Péter Szijjártó. Učinil toto rozhodnutí bez ohledu na řev ze Západu. Nejsem ten typ člověka, kterému má smysl říkat, co může dělat a co nemá. Přijali jsme suverénní rozhodnutí naší vlády, kde se zúčastnit a kde ne, řekl Szijjártó. Šéf maďarského ministerstva zahraničí zdůraznil, že diplomacie je o rozhovorech nejen s těmi, s nimiž se na všem shodnete. Diplomacie znamená mluvit se všemi, uzavřel. Szijjártó také řekl, že by rád pozval své evropské kolegy na ekonomické fórum do Ruska, ale proto musí být odvaha, aby ji nenašli, až bude pozdě. Tolik celý článek.